Zavražděná dětská královna krásy. Zní to jako ze špatného hororového filmu, avšak bohužel právě takový příběh se stal v roce 1996 v americkém Colorédu. Záhadná a dodnes nevyjasněná vražda, plná otazníků, trápí kriminalisty již přes dvě dekády. John Bennett Ramseyové bylo v té době 6 let. Dokonalá blondýnka se safírově modrýma očima dostala do vínku nebývalý půvab, který se její matka Patsy, která byla sama veteránkou podobných přehlídek, velmi brzy rozhodla zúžitkovat. Přihlašovala dcerku od nejútlejšího věku do soutěží krásy. Výhrou byla totiž nejen prestiž a hrdost rodičů, ale také pěkně tučné částky. John Bennett vítězila v jedné soutěži za druhou a brzy se stala miláčkem celé Ameriky. Média ji přirovnávala k oživlé panence. Všichni ji předpovídali zářnou kariéru modelky, herečky a snad i budoucí americké miss. John Bennett navíc byla od přírody velmi extrovertní, ráda tančila, předváděla se a pozornost si velmi užívala. Život malé krásky však skončil dříve, než stihl vůbec začít. Naposledy byla viděna živá 25. prosince 1996. Druhého dne před 6. hodinou raní zjistila Patsy, že její dcera ze své postýlky zmizela. Místo ní našla sáhodlouhý, ručně psaný dopis, který požadoval výkupné asi 100 000 dolarů výměnou za dítě. Pokud o tom budete s kýmkoliv mluvit, zemře, vyhrožoval neznámý pachatel či pachatelé. Patsy kontaktovala policii. Bylo velmi zvláštní, že výše požadovaného výkupného se shodovala s částkou, kterou dostal její otec ve firmě jako vánoční bonus. Dopis byl podepsán písmeny SBTC. Co tyto iniciály nebo zkratka znamenají, to nikdo netušil a dodnes to zůstává záhadou. Policie byla na místě činu do 3 minut. Na místě činu panoval chaos. Otec začal shromažďovat peníze a připravovat se na další instrukce od únosců. Ty však nikdy nepřišly a nikdo se po výkupném nescháněl. V 1 hodinu ráno veškerou naději a napětí vystřídala zoufalost, zmar a konec. Když otec John Ramsey prohledával dům ve snaze najít další stopy, našel tělo svojí dcery, své tatínkovy holčičky, jak ji přezdíval. Hrůzné tajemství se skrývalo ve sklepě. Tělíčko malé John Bennett bylo svázané, zabalené v dece a ústa zakryta lepící páskou. Otec mrtvolku vzal a přenesl, čímž kontaminoval místo činu a zničil tak spoustu cenných důkazů, což výrazně zkomplikovalo celé vyšetřování. Jako příčina smrti bylo stanoveno uškrcení. Utrpěla také zranění hlavy po nárazu tupými předměty. O tom, zda byla před smrtí sexuálně zneužita, se vedly četné dohady. Na jejím spodním prádle byla nalezena kapka krve neznámého muže. Kdo zabil malou královnu krásy a proč? Pod drobnohledem se octla celá její rodina. Vysoce kontroverzní případ získal obrovskou pozornost médií, které začaly spekulovat, že to byla právě Patsy, kdo napsal onu netradičně dlouhou a komplikovanou žádost o výkupné. Údajně předstíráním únosu chtěla zamaskovat to, že dceru sama zabila. Podezření také vzbuzovalo chování obou rodičů, kteří prý nespolupracovali s policií. Otec John několikrát změnil svoji výpověď o tom, jak rodina strávila posledních 24 hodin. Objevily se dohady, že přenesení těla bylo záměrem, jak zmařit policejní vyšetřování. Podivně formulovaná nóta o výkupném budila mnoho otázek a podezřelý byl i Patsyn telefonát na tísňovou linku, během kterého vůbec nepoužila jméno své dcery a jen oznámila, že se stal únos. Přesto však nebyli rodiče John Bennett nikdy z vraždy oficiálně obviněni. Dodnes však existuje spousta kriminalistů, kteří se domnívají, že vrahem John Bennett byla právě její matka či otec.
Jedním z nejslavnějších podezřelých byl známý pedofil John Carr, který prošel tranzicí a nyní žije jako žena jménem Alexis Rejčová. John se v roce 2006 doznal v e-mailu, že malou dívenku zdrogoval, zneužil a k jejímu zabití došlo omylem. Přestože popsal celou událost do nechutných detailů, šlo jen o snůšku výmyslů a fantasmagorií. Jeho krev se neshodovala s DNA nalezeným na místě činu, nedokázal o místě činu říct nic víc, než co bylo veřejně známo z médií, a navíc v těle John Bennett Ramseyové se žádné drogy nenašly. Přiznání nebylo ničím jiným než další slepou uličkou a policie propustila Johna Carra na svobodu. Případ mrtvé dětské krásky zůstává dodnes nevyřešen. V roce 2019 odvysílala americká televizní stanice CBS dokument, ze kterého vyplývalo, že vrahem byl její 9letý bratr Burke. Rodina Ramseyova se proti tomu ostře ohradila a vše skončilo mimosoudním vyrovnáním. Ať už to bylo jakkoliv, jisté je jedno. Vrah 6leté dívenky zatím zůstává nepotrestán.